Čau, vítám vás Dony u dalšího dílu a dostal jsem další otázky na Asku, kolik mi je mi 16, takhle. Jestli jsem obarvený, tak jsem obarvený na černo, asi už 3 měsíce, bohužel, chtěl jsem zkusit jiný vzhled. A další otázka bylo, co jsem teď poslouchal naposled, tak bylo to Skrillex, pak jsem poslouchal The Extremo, a pak One Thing, One Direction a tancovali jsme tady s kolegyní, která je v kuchyni. A bude další video zítra v sobotu, 24.1. ledna. Challenge, Chubble Bunny and malování poslepu. Takže se máte na co těšit, dejte odběr, like a klidně pište další otázky. Pozvu zítra kamarádky Lucii Balážovou a Veroniku Bublovou a tím budeme malovat. Takže pokusím se nějak, abych to neskazil, takže no, nevím, jak to dopadne, přeja a malovat. Takže čau.